Ahoj, zdravím všechny diváky téhle úžasné internetové televize, televize Cesty k sobě. A zdravím moc Alžbětu, tady od nás, od doma žlic z Babylonu, kde se teď nacházím a jsem tu vlastně uzavřená v karanténě. I když tak úplně uzavřená nejsem, protože naštěstí můžeme vycházet z domu a já si tady celé dny probíhám po lese, kde pozoruju přírodu, ptáky a stromy a vždycky jsem tam téměř sama, tak si to moc užívám a moc myslím na lidi, kteří tuhle tu příležitost nemají. A já se vlastně jmenuji Lucie Biedermann-Doležalová a jsem lektorkou andělského psaní, komunikace s anděly, čímž se zabývám už od svých 15 let. Vlastně asi na základě toho, co dělám, jsem byla touto internetovou televizí oslovena proto, abych se vlastně vyjádřila k tomu, co se kolem nás teď děje. Já sama za sebe musím říct, že nevnímám úplně tu situaci jako katastrofickou, ale možná je to důsledek toho, že se opravdu neživím zprávami. Snažím se přijmout domácí vězení jako vlastně takovou příležitost k tomu zamyslet se sama nad sebou a nad tím, jak žiju já. A samozřejmě jsem přemýšlela nad tím, proč tahle ta situace nastala. Několikrát jsem o tom meditovala, získávala různé informace a dostala se mi třeba mimo jiné informace o tom, že velký problém nastává v lidstvu, mezi námi lidmi, už ráno po probuzení, že my pořád hledáme odpověď na to proč a zapomínáme, že vlastně to všechno vychází od nás, od jedinců, kteří pracují sami na sobě a vytváří nějaké kolektivní vědomí. Tak to vnímám já. A vlastně už ráno, když vstaneme, neumíme rituálně vstávat, přišla mi ta informace, že vlastně velmi důležité je i hned po probuzení vlastně vzdát díky za to, že jsme tady, že můžeme přivítat další den, že se můžeme nadechnout a poděkovat všem bytostem, které nás tu doprovázejí sami sobě i lidem kolem sebe za to, že tu jsme, tak v duchu, jenom tou myšlenkou. Upřímně, kolik z nás hned ráno po probuzení sáhne po mobilním telefonu, začne řešit pracovní schůzky, začne řešit, co všechno musí vyřešit a zapomínáme už na to, jakým způsobem vlastně ráno vstáváme. Potom se dostáváme k snídani a to vlastně je také informace o tom, a jak důležité je jídlo v našem životě, protože my jsme se teď dostali vlastně do situace, kdy jsme byli nuceni se zamyslet nad tím, jestli máme dost toho jídla. Tak více vědomě jíst, sednout si k tomu jídlu a andělé mi dali jednu takovou krásnou radu, že jídlo bychom měli vnímat jako přítele, se kterým jsme se sešli a se kterým se jdeme popovídat. Abychom vlastně po tom, co dojíme, věděli, co jsme si vzájemně řekli. Takže u toho nečíst, nesledovat mobil, nepouštět si televizi a vlastně vědomně jíst. A podle mých andělských sdělení, která jsem dostávala, já jsem je také publikovala na svém Facebooku a na svém Instagramu, kde mě můžete najít jako Biedermannku, tak jsem dostala velmi důležité sdělení o tom, jak se vlastně v naší společnosti zachází s jídlem. Spousta jídla se vyhazuje, kupujeme si levné jídlo, důležité možná je také se zamyslet nad tím, jaká je skutečná cena levného jídla. A myslím si, že zvířata na planetě Zemi, která konzumujeme, velmi trpí a myslím, že i o tom bychom teď měli přemýšlet, protože jestliže naše myšlenky a naše slova, k tomu se ještě dostanu, tvoří naši realitu, tak pak bychom možná měli začít už u toho, co přijímáme, protože ta energie, kterou přijmeme, v nás nějak pracuje, vytváří vlastně naše pocity, naše myšlenky, na to vlastně reagujeme slovy a tím vytváříme svoji budoucnost. Takže pro mě už je k zamyšlení, jestli nebohé utýrané zvíře, které sním, ve mně může způsobovat pozitivní energii a pozitivní pocity
proto, abych se vyjadřovala slovem tak, jak je pro mě dobré. O síle slov jsem měla další velmi silnou meditaci a bylo to úžasné, protože vlastně vnitřní sdělení mých průvodců, oni mluvili o tom, že nás neustále zajímá mimozemská civilizace, létáme mezi dimenzemi, ve stavech změněného vnímání prožíváme lecos. Ale velmi důležité je, abychom si uvědomili, že my se často neumíme vyjadřovat. Neumíme se vyjadřovat slovem. A já jsem začala teď v té karanténě, ve které jsem, pozorovat vyjadřování sebe i svojí rodiny. A my už teď máme, předtím, než chce někdo něco říct, tak se ptáme vzájemně z legrace a bude to pozitivní. Protože jsem si uvědomila, jak velmi často modelujeme svoji budoucnost negativitou, kterou vlastně sdělujeme svými slovy. Takže už od toho, kdy ráno vstaneme, ty naše první myšlenky přes tu snídani až po pozorování těch slov o tom, co o sobě vlastně říkáme, když se s někým bavíme, co jsme si vlastně řekli, co to o nás vypovídá. A cítím, že to je velmi důležité. Pro mě i ta rouška přes tu pusu symbolicky vlastně nám ucpává tu pusu, protože my pořád mluvíme. Mluvíme někdy jenom prostě proto, abychom mluvili. A zapomínáme na význam našeho sdělení, které vlastně předáváme. A další, co jsem si uvědomila, je, že když jdu venku s tou rouškou a potkám sousedy nebo potkávám svoje kamarády, tak mi automaticky naskakuje vlastně úsměv. Cítím, že když nemůžu mluvit, tak se chci alespoň usmát, ale pak jsem si vlastně uvědomila, že ani ten úsměv není vidět a zkusila jsem se smát očima. A to je vlastně další věc, která mi naskakuje, jak velmi důležitý je pohled z očí do očí, jak často se lidem díváme do očí, když s nimi mluvíme. Já tohle často vytýkám svému muži, když se mnou mluví. Vždycky říkám, ty se mi ani nedíváš do očí, když mi něco říkáš. Takže věřím, že ty roušky, které nosíme, nás můžou vlastně informovat o tom, jak se díváme na ten svět. Možná mlč, chvíli mlč, přestaň mluvit a chvíli se dívej. A to, že se nemůžeme potkávat, a mě to mrzí, já se ráda potkávám s lidmi, ale na druhou stranu často unikáme od svých pocitů, od svojí bolesti. Člověk cítí nějakou bolest, a už jak se jí zbavit? Do fitka, na diskotéku, do baru, za přáteli, pojďme si telefonovat, pojďme mluvit. Ztrácíme se v tom. Je velmi důležité si bolest vědomě prožívat. Prožít si i ten strach, který třeba teď máme. Já jsem v prvních dnech pociťovala návaly strachu a měla jsem pocit, jako kdyby to všechno, co se teď děje, mi říkalo, tak Lucie, teď máš příležitost ukázat, co jsi se naučila. Teď je tady krizová situace, kdy ze dne na den jsme přestali většina z nás pracovat. Myslím, že to je ještě ten lepší případ, protože bych opravdu upřímně nechtěla být teď lékařka nebo sestřička, která od rána do večera musí naplno pracovat s respirátorem na obličeji. A já mám čas si meditovat, mám čas si věnovat sama sobě a posílám jim v myšlenkách sílu každý den a uvědomuji si, jak velmi důležití jsou v naší společnosti tihle lidé. Ale neutíkejme od toho, co se v nás děje. Nás to teď nutí se trošku zastavit a možná i to, že zůstáváme doma se svojí rodinou, se svými dětmi a se svými muži, tak nám může i vyjevit, že přes všechnu tu práci, přes všechen ten schon, přes to všechno, kam jsme se hnali, co jsme potřebovali získávat, co jsme potřebovali vydělat, co jsme potřebovali nakoupit, jsme si možná nevšimli, že mezi námi doma není harmonie. A nebo naopak je úžasná ta harmonie a mnoho lidí si ji užívá. Zastavte se a podívejte se, v čem jste teď uvízli. Vlastně já si to představuju jako chod, běh a najednou teď se všichni zastavte a tam, kde jste, tam zůstanete a teď si budete řešit to, v čem jste se ocitli. A často mi vyvstává otázka,
Lucie, jak by svět vypadal, kdyby se každý člověk choval tak jako ty? Zkuste si položit tuhle otázku. Jak by náš svět vypadal, kdyby každý se choval v tom životě tak jako já? Kam by ten náš svět spěl, kam by se dostával? A zastavte se, přijměte, že jste možná dělali nějaké chyby. Protože chyby děláme všichni. Nikdo z nás není bezchybný, ale všichni jsme bezvadní. My jsme přišli na svět bez vady, my jsme stvořeni Bohem a tou životodárnou energií v tom nejkrásnějším podání, v té nejkrásnější podobě, v jaké jsme na svět mohli přijít. Takže my jsme bezvadní, ale nikoli bezchybní. A to, že jsme doposud dělali nějaké chyby, jako já jsem si například včera uvědomila, že každé ráno jsem snídala mléko, kravské mléko. A najednou jsem se na to mléko podívala, říkala jsem si, Lucie, víš, odkud pochází? Já už maso nejím delší dobu, nepiju alkohol, nekouřím, ale ty mléčné výrobky, to mě pořád vlastně chutnalo. A včera večer jsem si řekla, tak pojď, vědomně jsem si pustila dokument o mlékárenském průmyslu, abych viděla, odkud moje jídlo pochází a abych se sama mohla rozhodnout, jestli v tom chci nebo nechci pokračovat. Já určitě nechci tady moralizovat, nechci nikomu udílet nevyžádané rady, já pouze bych byla ráda, kdybychom se nad tím všichni zamysleli, jestli je nějaká malá věc, malý návyk v životě, který bychom mohli změnit. A když ten návyk změníme každý z nás trošku, věřím, že by mohly vzniknout velké věci. Že bychom mohli vytvářet vědoměji náš svět a více zamýšlet už od ranního probuzení nad tím, jak bude můj den vypadat. Velká spousta lidí teď vlastně zápasí se strachem z finančního nedostatku. A to je další věc. Já jsem taky jako osoba samostatně výdělečně činná musela ze dne na den vlastně opustit svoji práci, zrušit semináře, kurzy, všechno, co jsem měla. Ale když si uvědomíte, že ten vesmír je velkorysý, že pokud vy budete naladěni na hojnost, pokud vy se nebudete bát, nebudete si stěžovat, nebudete vypisovat na sociálních sítích, jak strašné to je a že je o nás špatně postaráno a že budete psát petice, a tím ubližujete sami sobě, protože ve chvíli, kdy se zastavíte a uvědomíte si, že o vás je v každém okamžiku vašeho života opravdu postaráno, že za všech okolností ve vašem životě jste v bezpečí a že vesmír je velkorysý a že můžete neomezeně přijímat neomezené zdroje z neomezeného vesmíru, tak vám ty peníze budou přicházet a já musím říct, že funguje to úžasně. Každá moje myšlenka na nedostatek je i hned nahrazena afirmací, pozitivním rčením, že peníze přicházejí snadno a často. Každá vlastně obava, že nezvládnu tuhle situaci, tak si pořád připomínám, že jsem nevyčerpatelným zdrojem všeobjímající a bezpodmínečné lásky. A že je velmi důležité nesnažit se být v tom životě jenom úspěšný, ale prospěšný. A když takhle začneme všichni a budeme to všichni dodržovat, tak já věřím, že se posuneme a nebudeme se muset bát. Nemusíte sledovat zprávy, protože všechno to důležité, co se k vám dostat má, věřte mi, se k vám určitě dostane, ale buďte vědomě v sobě. Nevyhýbejte se té bolesti, když přichází, přijměte i ten strach, když přijde a radujte se naplno, když tady zrovna ta radost je, protože ono to teď bude přicházet v takových vlnách a je to právě o tom našem učení, naučit se vědomě pracovat s tím, co se nám děje, co k nám přichází, co nás to učí. Pokládám si denně otázku, co mi tahle situace má říct, co mi má ukázat a co mi říká ta situace. Protože to, co mi má ukázat, to, co mě učí, je jedna věc, ale to, co mi ukazuje právě teď, v jaké situaci a s kým a kde jsem se ocitla, jaký je můj domov, jak ho vnímám,
co mě obklopuje, kdo mě obklopuje, velmi důležité uvědomění, jak důležití jsou vaši přátelé, pěstujte přátelské vztahy, protože já jsem si uvědomila, že kdyby mi tady najednou něco scházelo, něco by mi došlo, já mám tolik přátel, komu bych mohla zavolat a komu bych mohla napsat a věřím, že by mi bylo pomoženo, jako ti lidi, co šijou ty roušky, to je prostě úžasný a já jsem za to moc ráda a já se zase snažím přispívat tím, co umím já, takže předávám poselství, točím videa, jako třeba tohle. Věnuju tomu svůj čas a svoji energii a všichni pojďme udělat něco a když všichni přiložíme ruku k dílu, určitě vytvoříme něco krásného a nebudeme se muset bát, protože za všech okolností v našem životě jsme v bezpečí, je o nás velmi dobře postaráno a vesmír je velkorysý vůči vám. A nepřemýšlejte teď nad tím, proč se to děje ve světě, proč se to děje zrovna v Itálii, proč umírají takový a takový lidé. Ptejte se, proč se to děje vám. Protože jedině tak můžeme nastavit tvář naší vlastní zodpovědnosti vůči tomu, co jsme tady vytvořili a jedině tak to můžeme zastavit. Tak to je asi tak všechno, co jsem cítila, že bych tady dneska chtěla říct. Já doufám, že si z toho něco vezmete, něco důležitého pro vás a děkuju za to, jestli jste vydrželi se dívat až sem. Děkuju moc Alžbětě a jejímu týmu a celému týmu, který pracuje ve vaší úžasné televizi, protože to, co děláte, je velmi cenné, já sama vás sleduju. A věřím, že držíte velkou spoustu lidí tady v České republice, ale i na světě nad vodou, abychom se v tom neutopili. Tak já vám moc všem děkuju a mějte se krásně a nashledanou.